první reportáži se podíváme do Chebské čtvrti Švédský vrch. Zde by chtěla místní společnost vybudovat menší zařízení na energetické zpracování komunálního odpadu. Připravovaný projekt spalovny na Chebském švédském vrchu pokračoval představením veřejnosti v místním hostinci. Akci svolala společnost Terea Cheb SRO. Ta je investorem projektu ZEVO zařízení na energetické využití komunálního odpadu v úvodu schromáždění kam se přišlo podívat asi 40 místních občanů připomněl starosta města Pavel Vanoušek cenový výhled likvidace komunálního odpadu v chebu se pro letošní rok počítá s částkou 1100 korun za tunu připravovaný krajský projekt ukládání údajně počítá až s částkou 2300 korun projekt by měl vytvořit několik pracovních míst zlevnit teplo pro městské budovy a odstavit zdroj tepla v lokomotivním depu na informačním odpoledni dále vystoupil jednatel společnosti Terácheb, Stefan Zagerman. Popsal, že původně společnost hledala levnější zdroj tepla, než je stále dražší plyn. Občané se obávají především zhoršení stavu ovzduší a nebezpečných látek vznikajících při spalování. Pro všechny zájemce připravil investor informační stránky na adrese www.zevo.chep.cz.